Tak, už to rozjíždíme. Stojky rypy dneska. Teď to odkoučuju, sám jsem to odjel. Teď jdu odkoučovat, pak na kardio. Tak. Teďka si dej stojku o hlavu headstand na tý soporou. Jo, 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 soporou. Přesně tak. A zkus se trošku jakoby odrážet od té stěny a pomaličku si hrát s tím balancem. Jo, tím snížíš tu páku, že nejseš na rukách a je to lehčí balancovat. Že postupně jednou nohou otlačuješ. Postupně jedna noha. Jo, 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 takhle postupně si s tím hraješ, s tím těžištěm. Pomaličky, přesně, dobrý, stačí. Dobrý, můžeš dolů. Jsi tam usnul? A teďka normální na rukou stoj. Tak pojď. Je fajn dít celá tribuna, tak pojď. Dávej. Jo, a seč jenom výdrž. A propni co nevíc ty lokty, co nevíc to vytahuj z ramen, zatní břicho, zatní zadek. Jo, špičky nahoru, takhle pěkně. A zkus se zase jednou nohou lehce odrážet do té stěny. Lehonce si s tím hrát pomalinku. Jo, jo. Mikropohyby. Přesně tak. Super. Teď dáme rypy. Ze spodu nebo z vrchu? Z vrchu. Nekliky, dip, jakože dipy, ve vzduchu máš nohy. Jakože takhle. Jo, tak. Jo, jo, jo. První jenom v těch ramenou s rovnýma rukama, ať trošku připravíš ty ramena a tu mobilitu. O, dobře, no. Dávej. Tři kousky stačí. Dobrý, vydechni. Dolů. Potřepej ruce. A rovnou půjdeme na další. Teďka dáš ty kolena k sobě. Jo. Do taku. A kliky. Teda jakože dipy, no. Když máš podporu obrovskou, tak dávej. Super, třetí kousek. Ty už se tě pruhu ramena, už aj žíla přes rameno, triceps už leze. Fakt? Už to začíná vypadat trochu. Předtím to tak nebylo. Schválně pak uděláme srovnání, to je vlastně 2 měsíce. Jo. A intuitivně jdeš, když to nic nepočítáš, nehrotíš, do toho praseš fyzicky. Ale občas zaprasíš, ale jde o to, že se už to tělo mění, už to vypadá jinak. 2 měsíce a už jsou tam změny. Tak, teďka s naplýma nohama takhle před sebou. Jo, průhuje se to. Tak, makej. Ne, ono, dávej. Super. Poslední, paráda, dobrý. Dolů. Jo, jo, ale bude tam jiný držení toho těla, nebudeš tam mít takhle jakoby ten úchop v neutrálu, ale budeš mít normálně tuhle pozici. Bude to trošku jakoby jiný, taková jenom malinká změna, aby byl větší objem toho tréninku. Takže normálně 2-3 kousky zkus. A směrem na hlavu, jo? Na hlavu. Jakože neboj se dostat až dolů a od dole se opřít do tu hlavu, jo? Ať získáš jako ten pocit, že se nic nestane. Že to je v klidu. Že minule ti to pomohlo právě, tak... Tak pojď, dávej. Ty oni fakt pustili hudbu, to jsou... No, tak makej, já to pak dohraju jako komentář asi voiceoverem teda. Projď do překopního, přeš se. A pomaličku spouštěj dolů ten klik. Jo, jo, zkus úplně až na hlavu a nahoru vytlačit, super. A aspoň zkus jich víc, no. Kolik schválně zvládneš? Pojď maxku. A ještě třetí. Super, paráda. Vidíš to, minule se tady tím bojoval a sotva zipotil jeden a teď je to dobrý. Progres, je to tam? Tak, vydýchej pro třebruce a dáme to na stalkách. Pěkně v kruháčku, není čas ztrácet čas. Balans, chvilku si budeš hrát ten balans a budeš se to snažit nacítit. Takže zatím žádný kliky. Vím, že bys se tam rovno poslal. Na šířku spíš jako ramen, no, zkus. Zkus si, uvidíš, no, já taky měním různě tu rozteč těch bradýlek. Různě to takhle si s tím hraju, takže zkus a uvidíš to, co, jak ti sedne. Jo, a zase se takhle pomaličku tam srovnej a tou jednou nohou vždycky tak jako lehce se osmrdávej od té stěny. Jo, jo, lehonce si s tím hrej. Jo, a i v tom zápěstí si s tím hrej. Jo, jo, aby si nacítil tu polohu a ten balans. Paráda, dobrý. Tak, vytřepej ruce. A bradýlkách. By the way, tyhle bradla taky Fubo Fitness, kód Freddy 5.
A trénujeme podle e-booku Calisthenics Skills, který najdeš na mém webu www.freddykriegel.cz. Tak a dávej. Klidně to přikopni. Jo. Pořádně, neboj se, opřeš se o stěnu. No, dobrý. A zkus pomalečku kontrolovaně dolů. Maximálně se zase opřeš o hlavu a to. Zkus největší dostat. Fakt se toho neboj. Jakože už se dostal v minulosti úplně dolů, mám takový dojem. Že jo? Jo, byl jsem dolů. No. A ty teď byl tak jako na hladině těch stálků, no. Chtělo by to úplně dostat se do toho deficitu. Ať je to jakoby náročnější. Ale je to prostě silovější, takže si klidně díl odpočiň. Hlavně svítí slunce, fakt to dává, takže klidně další interval odpočinku. Jede kardio, parkour. Se inspiroval na parkourovém hřišti. A na okomentu doma znova teda. Asi nám to tady fotbalisti kazijou teďka hudbou, takže ne, snaží se to nějak překřičet, ale myslím si, že ta zvuková stopa té hudby tam bude i tak, takže tak pojď dávej, soustřed se jenom na ten klik. A zkus co nejhlouběji, vůbec se neboj, že to nevytlačíš. Zkus fakt co nejhlouběji do toho deficitu, neboj se toho. Neboj. Tak jako maximálně pomaličku se spustíš na hlavu, anebo se odrazíš jako nohama od toho a půjdeš do kliku, že jo? Tam... To z taký věšky určitě ne. Se bát nemusíš. Tak pojď znova a fakt se neboj, sílu na to máš, už to aj dával, takže tam není jiný cesty, než abys to dal. A klidně se opři dole o tu hlavu a zjistíš, že to je úplně v klidu. A je mostuješ na té hlavě, takže ta hlava něco udrží. A zkus to vytlačit. Nevytlačím. Nevadí, ale vidíš, že prostě nic špatného se neděje. Jseš v kliku a dobrý. Cajk. Pohoda. Mentální blok už je pokořen. Pohoda. Vka. Tak. A dej tu váhu na ty ruce. Jo, a dej si ty ruce takhle, jo, přesně. A už se na nich snaž mít tu hmotnost, tak kdybys byl v tom. A teď zvedej ty nohy, přesně. Jo, takhle si to pěkně nacítíš. Super, jo. A teď je zkus pokrčit, úplně k hrudníku a zvednout zadek z té podložky, aby na rukách jenom. Jo. Jo? Vydržel. A tak to aj z minule vydržel, to není novinka. No tak já myslím, že jo. Tak vysoko ne. Vysoko možná ne, ale dlouho jo. Aspoň 2 vteřiny, pojď. No, jo, postupně, pomaličku. Dobrý. Zkus to teďka s naplýma nohama ještě. To bude takový těžší, jenom se odlepit. Nevadí, aspoň to zkusil, to je důležitý. Zkus prostoru, stojku sám. Když přepadneš, vůbec nevadí, takhle ze 2x, ze 3x si to prostě zkus párkrát. Ať trošku získáš to povědomí v tom prostoru. Nevadí. Ale to je proces prostě učení, hraj si s tím tělem. Tak. Ještě si to dej. Aspoň neboj se toho, fakt to klidně. Nemáš proč. A tak já tam teda jdu. Moment. Pojď to se stoje. Kusím tu váhu už na ty ruce. A ty nohy, ty ruce měly na vojně. A teď to půjde nahoru. A tím to překopnu, opřeš o tu moji ruku, dobrý. Já tím prdím se. Ale získáš tu jakoby sílu a trošku v těch prstech s tím pak. Tak já to tam taky, pojďme taky pojď. L seat. Nohy před sebe. Teď je pokrčíš. Naklopíš to dopředu a pojď jakoby šel skoro do kliku. Když pokrčíš ty ruce, bude to lehčí. Zrovna se to blbě tahá. No a pojď ještě dolů klidně. Těma ramenama dolů a zadek se snaž dostat nad ty ramena. Není to těžké. Se bojíš akorát. V hlavě je to těžké akorát. Zadek jenom lehce nad ramena zkus dostat. A ty ruce pokrč, no za rolima to nedáš. Musíš jít hodně do pokrčených. Bude břicho, no to bude, no. Jiné ruky jak břicho. Stabilizace, už se neopopíráme, už v prostoru lítáme. Proto nemusím cvičit břicho izolovaně. A mám tak hluboký kostky.
Já ti zkusím trošku helpnout, ať si to nacítíš. Můžu. Už tam, normálně ujde ten outfit. Máte ty obal. Nahoru trochu. Pojď, tady si jenom dozadu. Dozadu. Ne, ty vole, ne! Ty se bojíš, co? Má strach. Já ti to ukážu. Já jim. A to tam kopnu a prasáka jenom, ať máš představu. A vypadá to takhle. Takže tohle jsem tam hodně kopl na prase, ale stačí, když ty se dostaneš jako z tohoto třeba jenom jakoby víš, co myslím. A musíš mít pokrčený ruce, zrovna má je to těžký. Tak do budoucna.